Střelivo je žádná celá 23 a žádná celá 25 gramů. Hmotnost této zbraně je žádná celá 35 gramů. Takže dobrý den, dámy a pánové, dnes bych po dlouhé době jsem se tu chtěl představit. Víš co, to zbrání nějaké parametry si řekněme. Střelivo to má 20 kuličky, 20 gramů. Dobrý den, dámy a pánové. Takže dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u této rezence. Pro českou zbrojovku, tak tě znamenou. Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u této recenze na Berettu. Střelivo je 23 až 25 20 až 23. Žádná celá 20 až žádná celá 23 gramů. Zásobník má I fucking out. Dámy a pánové, vás vítám u této recenze na Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u této recenze na Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u recenze na tady Berettu. Tato zbraň je manuální a něco k této zbrani. A ještě jsem zapomněl dodat, že od firmy ASG. Něco k této zbrani používá střelivo. Co to tam je a já to nepřečtu. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u recenze na tuto manuální Berettu. Je od firmy ASG a něco blíže této zbrani. Takže střílí kuličky ráže 6 mm, hmotnosti žádná celá 20 nebo žádná celá 23 gramů. Její hmotnost je tak žádná celá 45 kg. Hope up je fixní, dostřel má tak 29 metrů, ústěvou rychlost má 65 metrů. Do zásobníků se vejde 13 BB, lze ji plnit plničkou a to je asi tak všechno. Já se s vámi... Co?